jsme tu od rána od 8 hodin, jsou s námi dobrovolníci z Charity a ráno tak asi do těch 9 hodin nebyl tak velký provoz, ale potom začali lidi chodit a začali nám dávat potraviny, o které jsme je žádali. To znamená převážně věci, jako se týká například konzerv, polévky, olej, cukr a další potřeby pro domácnosti, takové, které se dají skladovat a které my pak jsme schopni z naší pobočky potravinové banky, kterou máme v Chrudimi, rozdávat potřebným lidem. Pane starostovi, já to dohlížíte, sice ne celý den, protože dopoledne jste se viděli v Topoli, ale přijeli se podívat, co vy na to říkáte. No, já na to nedohlížím celý den, to správně říkáte. Já jsem tady zhruba hodinu, kdy pozoruji, co lidi nosí, vozí a jsem upřímně překvapen, kolik chrudimáků přišlo darovat, kolik hodnotných potravin. Takže za mě jsem pozitivně překvapen, ale myslím si, že největší poděkování tady prostě organizátorům a dobrovolníkům. Bez nich by se samozřejmě vůbec nedal zrealizovat. Pane doktor, jak s těmi potravinami bude naloženo? Naloženo speciálně v Chrudimi? Ano, ano. My máme seznam od odboru sociálních věcí a OSPODu. Máme seznam potřebných rodin, kterým každý měsíc vydáváme, když to řeknu, asi krabici od banánů potravin. Ano. A jsme schopni, protože máme adresy, někdy reagovat rychle, protože někdy se stane, že nám třeba z Teska přivezou třeba salám nebo maso, které je potřeba dostat ten den nebo příští den do rodin nebo jogurt. Takže my voláme těm potřebným matkám s dětma převážně, oni si k nám přijdou. To znamená do SOPRE neboli sociální prevence, jak my se jmenujeme, sídlíme dole za Šelkou v městské ubytovně a zhruba těch 40 až 50 lidí měsíčně od nás dostává potraviny. To znamená, to není akce jednou dnešního dne? Ne. Ty potraviny se schází vlastně celý rok? Ano. Já jezdím dvakrát týdně do Albertu v Pardubicích a tady do Chrudimi a dostáváme zboží, u které končí nějaká garanční lhuta. To znamená, my si vlastně průběžně stále navážíme potraviny. No a možná jedna zajímavost. Letos se do tohoto projektu zapojili úředníci Městského úřadu v Chrudimi, takže jsem zvědav, kolik u nás na úřadě vybereme potraviny.